Tak jako každoročně vítá naše škola budoucí lánské prvňáčky před školou, tak se na ně pojďme podívat. I hned poté, co zazněla lánská hymna, se jako první ujal slova ředitel školy, pan Petr Kalousek. Pozdravil všechny přítomné, poděkoval paním učitelkám z mateřských školek a přinechal prostor pro vystoupení tanečního kroužku pod vedením paní učitelky Hany Dětkové. Pár slov pronesl také místostarosta města pan Karel Šklíba. Dále pan ředitel poděkoval za práci radě rodičů a školské radě. Konečně přišel okamžik, kdy se představili žáci první třídy. Z rukou své třídní paní učitelky Daniely Dvořáčkové a dvou zástupců města Úpice převzal každý z nich lánský kornout, pamětní list a šálu s logem a odznakem teď už své školy. Na závěr jim dvojici žáků humornou formou představila školní život, došlo i na společnou fotografii a opětovné vyslechnutí lánské hymny a pak už hurá do školy. Na jejich první cestě do třídy je doprovodili naši deváťáci. Tačka má veselý úkol, bude šumět všude v úkol. Když se tačka probudila, vzala tašku. Jak jsi se těšil do školy? Trošku. Moc. Dobře. Hodně. Na jaký předmět jsi se nejvíce těšil? Na cvičení. Psání, počítání a tak dále. Psát a počítat. Na matiku. A zatím se ti líbí v naší škole? Mm-hmm. Ano. Jak jste se těšila do školy? Vzhledem k tomu, že se vracím po necelých 3 letech po mateřské dovolené, kterou jsem si opravdu užila, tak teď mě čekají rodinné nové i pracovní povinnosti, které sebou přinášejí klady, zápory, ale i přesto je moje práce pro mě velkým koníčkem, takže už se na ní zase těším. Chtěl bych popřát našim novým prvňáčkům, aby se jim líbilo v naší škole, aby chodili do školy rádi, aby se jim dařilo, aby všichni na konci měli vysvědčení se samými jedničkami. Pro televizi JS Veronika Neureitrová.